Tak poprvé jsem se dověděl skrze písemnosti. Na to jsem moc nereagoval. Musím se přiznat, že tomu jsem jako moc nevěřil. A teprve potom až při tom osobním setkání se zástupci firmy Telekom, až pak prostě už ta spolupráce se začala rozvíjet a ta nedůvěra se vytrácela. No, nejdříve jsem si řekl, proč bych to dělal, když farnost prostě má pravidelný příjem, takže jsem byl k tomu zpočátku takový jakoby nedůvěřivý. Přesvědčili mě rozumné argumenty, že ten vývoj technologický je velice rychlý, že se to mění. A přece ta technologie tady v té věži tohoto kostela už je poměrně zastaralá. Také mě přesvědčili vysílače, které jsou oproti kostelu, o kterých jsem já nevěděl a na které jsem byl právě upozorněn. A tak mně došlo, že to je vlastně otázka času, co operátor již dříve udělal na kostele, který také spravují. Prostě mi oznámil, my už tady ten váš vysílač tady nepotřebujeme, končíme. To bylo velice rychlé kvůli tomu, že ta smlouva byla nastavená, napsaná jednostranně, takže to předem se mnou nekonzultoval, tak krátkou dobu prostě to vypli, odvezli a byl konec. Ta spolupráce s firmou Telekom byla velice obohacující pro mě a dávala mi smysl. Za nějakou dobu budu muset počítat, že odejdu z této farnosti, takže ty prostředky bych určitě věnoval do výměny střešní krytiny na kostele, který to ještě potřebuje. Každému bych odkázal, ať neváhá a ať se obrátí na zástupce firmy Telekom a aby se také do toho pustil. Bude to nakonec i pro něho velikým přínosem, tak jako to bylo přínosem i pro mě a pro moji farnost.